Dámy a pánové, vítám vás u další epizody Hypecast Podcast. Já jsem Martin. Já vás taky vítám v novém roce, já jsem Steak. No, tak po druhé jdeme, takže nevadí. Pokud nás ještě nesledujete, tak to znáte. Nezapomeňte hodit odběr, samozřejmě na Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Zároveň se určitě mrkněte na naše Hero Hero, protože tam se všema hostama jsou bonusy, kde vy pokládáte otázky, zároveň víte, kdo tam přijde, takže se na to můžete připravit, těšit a všechny epizody tam máte i o několik dní dřív. Přesně tak, protože už jedna z posledních epizod s Míšou Holánem a s Oldou Heidechem, tak tam zjistíte, jak vlastně funguje šampaň. Je to skvělá věc, Olda tam vysvětluje komplet celý postup, běžte se podívat. Nicméně s dnešníma hostama tam bude taky hodně spicy zajímavých věcí, protože dneska tady máme dva fitness youtubery, dva z největších fitness youtuberů, jednoho takového menšího, druhého většího, a tím je Jakub Angel a Lišák. Čau kluci. Nazdárek. No, menší a větší předpokládám. Tak. No jak kdy. No, jak to poměřujeme. Záleží, jak kdo je blíž ke kameře. Hele kluci, jak jste se vy dva vůbec poznali? Kde začala ta vaše společná éra? Dneska budeš mluvit ty, kámo. Nás spojila vlastně... My jsme byli u stejné značky vlastně a to nás spojilo víceméně. My jsme se jako registrovali deal skrz YouTube, protože jsme točili... Ten rybníček je malej, že jo, fitness. Takže každý zná každýho. A byl ještě mnohem menší, že jo. Tak. A pak jsme se jednoho dne potkali skrz našího společního vlastně partnera, což je Jim Beam. Na Evils. A jo. No, byl to Evils. Mm-hmm. 2017, yes. Podle mě. Nebo 18. Mm-hmm. Tam jsme se vlastně poznali a od té doby... No tam mi Kuba mi strašně pomohl na začátku, protože on mi... Já jsem jako ten YouTube dělal tak sporadicky. Já jsem nikdy jako nechtěl být YouTuber. Já jsem si točil přípravu a chtěl jsem dokumentovat tu cestu na závody. A Kuba mi pak řekl, jako, hej, pusť se do toho, má to prostě jako, má to potenciál, když se tomu budeš věnovat pravidelně. No a natočili jsme spolu jedno video na 24 hodin veganem, to bylo naše první video. To bylo jedno z prvních. 24 hodin, to bylo strašný video. Bylo to hrozný, kámo. Protože my jsme neznali ty veganské věci, tak jsme jako lovili někde v Tesku takový ty tofu. A my jsme ani nevěděli, jak se natáčí pořádně, já jsem to takhle, jsme to točili na to. A je, tak to má třeba 300. Ale má to raketu, no, teď už to má raketu. No a vlastně Kuba si mě potom, protože on už měl víc rozjetý ten YouTube, tak si mě vzal k sobě do videa a tím mi hodně pomohl na začátku a pak nejvíc vlastně to odstartovalo pro mě, to rande, ne rande na slepo, balíme holky na nejhorší hlášky a ty balení holek na náplavce. To byl první jako virál. To byly první společný virály, protože ty videa všechny měly prostě třeba 700, 400 tam to má 1 300 000, což doteď je nejsledovanější. No, to bylo hrozný, kámo, to bylo to hlavně rok 2017 jsme se jako poznali, no, že už dlouho. Jste staří. Povídej, v čem to bylo hrozný. No, to bylo hrozný, Kuba, to bylo já jsem extrovert, já jako fakt rád mluvím, mám rád lidi. A Kuba nesnáší lidi, jo? On jenom jí. My jsme spolu byli v Košicích 3 dny v kuse. Aha. A zvládl jsi to? Dobrý. Jo. Protože jsem chlastal. To je pravda. Ne, ale tam prostě, hele, on třeba musel přijít, jsme se tahali s klobouku otázky, nebo věci, hlášky, ne, balící hlášky, byly fakt hrozný. A třeba Kuba musel přijít za určitě a říct, moje láska k tobě jako průjem, nedá se zastavit. Hrozný. Ale kamu, to ne. A hlavně představ si, že za tebou přijde prostě 130-kilový hovado a řekne ti tohleto. No a lidi mají rádi cringe, jo? Takže tohle vystřelilo. A ale myslím, že ty bych to zvládnul líp. Určitě. Takže určitě. Druhý díl chci udělat. No, my už jsme to chtěli, ale teď bude problém, že teď už nás mnohem víc lidi poznávají. To nevadí. On tam bude ta kamera jakože skrytá. No jasně. Že bychom natočili, dejte vědět dolů do komentářů, jestli chcete revival v létě. Revival? Revival po 4 letech. A však nahoďte brýle, že jo, od ty Ray-Bany, od Mety a natáčí. Hlavně ono je těžké tohle točit dobrý, v Česku, ale... protože oni se bojí ty kamery. Že v té Americe byli takový naopak. Oni chtěli, jako tu kameru a Češi moc nechtějí. No. A to taky na Bali strašně milí lidi, jsme točili jedno takový. A řekni to, jak jsi nasral. Jak jsme natáčeli. Nasral? No, ještě s tou bejvalou. No jeho ex. No já byl prostě v větě přípravě. Před závodama. Prostě to seš jako psychicky na tom. Máš hodně malenko trpělivost se vším prostě. A jeho milovaná ex. To je prostě debilní keci. Víš, že tam nebyli lidi na náplavce. A my se potřebovali lidi. A ona, tak běžte točit. A já, ty vole, s kým? Prostě s kým, to nejsou lidi, kurva, to je jako kdyby jsi tady měla balón a já bych řekl, kopni do toho balónu, takže nebalón není. A čum, a Štěpáka, a já, a ona, co je tě v pohodě, říkám, není pohodě, uklidni se, cukle, nebo umřem. Já bych a on tam bez trička, úplně nažílovaný, kámo, rudá hlava, ty vole, je tady míč, jak mám kopnout do míče, že tam není, já to a ona, a já,
To bylo zlý, no, to jsem měl fakt trpělivost. A ještě to bylo zle nějak, ještě jsi měl nějaký střevní problémy, tak jsi sežral kilo hranolek. Byla jak průjem, to bylo. Počkej, jak dlouho to bylo? Co? Tohleto, dozadu. No rok? Minulý rok. To byl minulý rok a půl. Říkám, ještě pán kus. Minulý rok v létě, no. No, jsme se vrátili z Bali, podle mě. No. Nějak. No, to byla prdel. A Kubo, pro tebe, jak jsi vnímal vůbec ten minulý rok? Protože u tebe se toho událo spoustu. Ať už to byly nějaké jako soutěže, závody, challenge, tak jaký pro tebe byl? Extrémní, já právě nevím. Nevím, jak to mám překonat. Ty vole, já jsem měl úplně... Já jsem dal celou jako storyline a ještě side questy. Prostě všechno, 100%. Mě tam byl achievement unlock a říkám, co teď? Takže teď jsem začal nový rok hodně od nuly a říkám si, že musím zase něco nového, protože vlastně všechno, co jsem plánoval minulý rok, se jako očkrtlo, hotovo a 100%, prostě fakt hotová hra. A nevím, co dalšího, no, jsou dál hrozně moc věcí, takže musím vymyslet nový věci, ale byl úspěšný rok, byl fakt hodně úspěšný. Pro mě byly jako dost emotivní ty závody. A to jsem nečekal vůbec. Já jsem to fakt nečekal, jako, že jsem tam šel prostě tak, jako, že to bude pohoda, uvidím tě závodit, podpořit a tak. A bylo to dost emotivní pro mě. A hlavně, já to řeknu trošku jenom, ale co? Že Kuba nás pak vzal na večeři všechny a pak řekl takovou jednu věc a ty vole, normálně se mi navalily slzy do očí. Jo, jo, blbec jeden. Jo, no. Co řekni, to řekni. Já? Řekni to. Že vlastně on se tě ptal nějak, ten číšník se tě ptal, jak to dopadlo ty závody, ne? Jestli vyhrál. Jestli jsi vyhrál. A ty jsi říkal, že jako tam si nevyhrál, ale že jsi vyhrál, že máš tady tyhle všechny lidi. A řekněte, jako, že tohle je ta výhra. Jo, jo. Protože to se mi povedlo. To se málo vypovede, že máš všechny svoje blízký a rodinu u jednoho stolu. Já to jsem, usilu, hej, to se stane na svatbě, to se nestane jen tak prostě, víš, to není takový moment. Kokos. A já jsem to vám měl, říkal, to bylo fakt silný. No. My jsme tam seděli, tam byla Kubova rodina, že jo, Kubova holka, Kubova ex, Kubova druhá ex. Ne, ale bylo to prostě hrozně hezký, bylo to celý, jak, fakt jak na svatbě. Bylo to fajn. To byl asi nejhezčí den z mýho života, jako fakt měl všechno prostě, fakt to bylo super, no. To jsem si užil, jsem si hodně pobrečil ten den, jako. Tak jako dojetím, jako, že byl to fakt dobrý den, no. Pak u tebe to bylo zajímavý. No, no, pak jsme šli vlastně ke mně, já jsem jako, dělal jako, že to oslavit a spíš chlastali všichni kolem mě, já jsem moc ani nechtěl. Jsme to oslavili s Oliverem. Počkej, jak on chlastal. On chlastal dost. A Oliver ne? Dobře, Oliver, ale... No, s Oliverem jsme to trošku přetáhli. My jsme to potřebovali oslavit, ty jsi nechtěl, tak jsme to oslavili za tebe. A líbilo se mi, jak mě jako lidi znají, tak už si všimli, že já už mám dost, že už chci jít spát, tak šli, tak šli pryč. Jo, jo. To už jsme to rozpustili najednou, to je jako, že... To už poznáš. Ne, v jednu ráno, já jsem pak jel přece do Lomouce ještě. To už to se skončilo docela brzo. To je 3 hodiny pást Kubova večerka. No, já na to nejsem dole. Já jsem unavený hodně. Bylo fakt po těch závodech, jsem byl fakt jako už měl spát. Ale já třeba, když po Kubovi něco potřebuju a vidím, že je 10:07, tak už nepíšu. Já vím, že v 7 ráno zase můžu. To nemá cenu. No. Já už v 10 jako jdu spát. Ale byl to fakt dobrý rok. Podle tam toho hrozně moc, ať už to byly fakt hrozně moc rozhovorů, ale já vnímal ten rok, že jsem se dostal po nějakých 6 letech, co působím na YouTube, mimo mojí fitness bublinu. Že jsem byl najednou vnímaný jako širokým spektrem, ať už to byl Esquire, Forbes nebo tak, najednou jsem se dostal mezi široký jako spektrum, tak to bylo možná to zlomový. No. Takže... To je fakt, ty jsi byl v tom Forbesu, ne? Mm-hmm. Teď v pátek, včera jsem dával rozhovor pro Esquire a v pátek fotíme a pak budu na obálce toho nového Esquireu. Mm-hmm. Jakože ten muž roku vlastně, tak to je takový fajn. Ale no, ten byl zlomový rok s tomhle tam asi, to bylo nejklíčovější. Hlavně Kubík jako porazil. Koho si porazil? Nick Tenda si porazil? Separa. Co to za lidi? Separa chci vyzvat na box. Kde si koukáš? Separko, vyzývám tě na box, na fight. Jo? Ale já bych si dal nějaký takovýhle fight. Dobrý, ale nemůžeš ty vole, ty kámo, 130 kilo. A vím. Musíte si najít nějakou váhovku. A to je těžký tohle. To je hrozně těžký snejt někoho prostě na fight takhle. Já bych si dal hrozně boxerský fight. Já jsem teďka dělal rozhovor v Refresheru, ty Close Friends, a tam, koho bys vyzval na fight? Jakub Angel okamžitě. Jako, já bych ho taky vyzval. Já. A tak on má svůj... My jsme měli jaký fight. My dva versus on. Ne. Já půjdu polívka. Kámo, já jsem taky byl optimistický, jo. A pak tenhle ten kokot, vole jsem se nekoukal nějak, on mě takhle čapnul. Udělal jsem nějaký pohyb a jak se mnou cuknu, tak duše byla už ve stratosféře. Ne? A já říkal, piču. Tyjo. A on se mnou, chtěl se mnou jebnout, ale nakonec to mě jako položil hezky. No a vůbec se mi to nelíbí, ještě to už nikdy v životě neuděláš. Ten rok se vlastně chci jako věnovat i bojový, nebo spíš boxu primárně. A hodně jak to půjde, ale
Chtěl bych si jenom dát fight. A chtěl bys ten fight jako v nějaký profi organizaci nebo klidně v Clashi? To mi je úplně jedno. Je ti to jedno? Mně jde fakt o to, aby to dávalo smysl. A hlavně, tak na druhou stranu si řekneš, v Clashi to bude mít aspoň jako fakt sledovat, bude to hezká atmosféra. A tam bys mohl třeba s Babu jako Mikuláškem, ne, teoreticky. On je zase profi fighter. No, ale je mnohem menší. To je velký mismatch furt, podle mě. To je, to je. A když budu ale box a ne. Ale on už vyzýval i na Clashi několikrát. Mě by to nevadilo, ale musím si dát. Víš, když ne, jako nemá, máš třeba jenom lehký základy a někdo, kdo on má, v jutsu by ho nedal, je profi jako fighter, kámo, to je úplně. Musím si dát jako amatérský určitě poprvý. Někoho, kdo není profi fighter. Hlavně Kuba by měl problém s tím, že Kuba by to tak lehce neudýchal. Prostě on má obrovskou hmotu, no, kterou musí okysličovat. Ty vole, on by dostal párkrát na spodek, vydýchal by se a pak už. To je tank, že jo. Ale no, je dobrý, že box udýcháš. Box, tam jo, máš MMA šanci ne. Se vydechnout. Ale MMA zase to ta zem u tebe by mohla být dobrá, kdyby se si jo, jako, že ho zalehne. Uvidíme. Jednou jako si dá fight prostě, ale musíme dávat smysl ten fight. No. Dal jsi někdy fight venku? Ne. Tak doma půjď sebe záchovit. Musíš sedět. Doma půjď sebe záchovit. Tak nevybereš si mě, já jsem jako typický. Jako, víš co, já když se chtěl poprat, tak se budu jeho. No to jo, ale dovedu si představit nějakého malého chcípáka, jako třeba Martina, že prostě... I tady to zase, vole, zase se to zvedlo roust, kámo. To je každý náš, ale vždycky každý naše video je to, že se roustujeme, vole. A on to začne vždycky, já jsem milý kluk. A teď se vem si, že se takový jako čipmánek opije a najednou koho si vybereš? No toho největšího, že? No. Tak prostě ho zkusíš, protože chceš vidět, jestli dokážu porazit Godzilla. Pojď, a ty jsi někde pral jako? On? Ne, jako, ne, jako párkrát, tak se to povedlo nějak. Se to povedlo. Nic velkýho. Jako. Ty jako street fighty jsou strašně nebezpečné. A to není, to bylo takový, ale já jsem fakt klidnej, jakože já vůbec nic nevyvolávám. Já mám třeba jednou kamaráda, ten je Srb, a oni mají takový tu krátkou zápalnou šňůru, takže já jsem většinou ten, který to mírní ty věci, když jako něco se děje. No ale teďka se mi stalo tady... V Dlouhý jsme slavili, jedný bejvalý ségra udělala maturitu, tak jsme tam jako šli slavit a nějaký, tam se došlo k nějaký menší potyčce, ale nic velkýho. Jako. Na oktagonu se s malem pobil, že jo? Já. U bund. Jo, kámo, a tam jsi viděl, jak jsem to sklidnil. Ty jsi to sklidnil, ale ten bude se fakt chtěl být. No ale, jo. A tak řekni to. Hele, my jsme čekali už na východu, že jsme si šli pro bundy. Čekáme, a Lišák furt byl takový... Co? Nebyl. Ne, to bylo v Ostravě. Jo, to byla Ostrava. V Ostravě. A to byl právě ve VIPku, že vycházíš, tam máš bundy, že si je bereš. A Lišák se furt jako byl strašně najetej, takže on se furt dotáčel a strašná. Ale ne tak najetej, vole, já jsem ale byl najetej z toho tý atmosféry, vole. A z vína. A trošku vína. A normálně bouchal furt do Borce, ale on si to nevšímal. A Borec se kazničil nic. Ještě do mě takhle drbneš a vypnu tě. No. A Borec měl zlomenou ruku, a Lišák. Jaký velký, jo? Byl vyšší. Tak o hlavu, byl. Tak každý je vyšší než mi, ty vole. No a Lišák začal, hej kámo, já to nedělám na schvál. Jakože já jsem to nevšiml, jako já promiň. Jsem prostě racionálně mu vysvětlil, že jsem to neudělal na schvál, že jsem omlouval, že jsem to fakt nevěděl a že jako je mi to přijde úplně zbytečný, aby kvůli tomu, že se na ně dvakrát strčil ramenem, se šli být, když má ještě zlomenou ruku a tak dále. A vesměs, kámo, on takhle svičnul. Ale no, úplně ne, úplně v pohodě. A chvilku byl ještě nepříjemný a pak no, pak úplně nejlepší kámoš. Má rád jejich videa, jsou náš podcast. Mám mě rád, okay. Miluje, kouká, podporuje, nakupuje z Fox 5, vole, všechno. Okay. A pak vyšel ven, kámo, já jsem ho tam viděl a říkám, tak pojď, vole. A on... A mě říkám, jdem ho zbýt, pojď. Ze srandy, jako naběhneme na něho a on, jak se postaví, Mil, OK. To ne, prostě jako to bylo úplně zbytečný, to bylo měl si blbej večer. A mě oktagon se prostě o to říká, že oni, víš co, celý večer koukají, jak se někdo bije. No, jasně. Napijou se trochu a pak jdou a... Ne, a to je ten prostě paradox. Vem si, že paradox je, že na bojových sportech, když jdeš, tak se lidi nebijou. Podívej se na fotbal. Tam se lidi nebijou, jakože u toho sportu, ale potom se tam mlátí každý. Zrovna MMA, a když se koukneš, kolik vidíš po oktagonu, že by se mlátil. Neviděli jste toho Stricklanda, co udělal teďka? S tím Duplessim? Jo. Co stalo? Tyve, to byl nějaký oktagon a byl záběr na Stricklanda a Duplessy za ním dělal nějaký píčovinky. A jako provokoval ho. A on se otočil Strickland, takhle něj vystřelil a otočil se zpátky na kameru a ten Duplessy jakože uhl a furt pokračoval. A on si toho všiml, kámo, otočil se a tam seděla máma s dítětem. On tam úplně v klidu přišel, jenom takhle udělal rukou. Jo, to jsem viděl. Ta máma s dítětem se sebrali, zvedli se, kámo, on vyskočil jak gazel a začalo tam na UFC krmit. To bylo, to jsi neviděl. Aby to ta máma s dítětem neviděl. No jo. Ne, ale oni seděli a za nima se byl ten Duplessy. Jo, takhle. Hlavně oni spolu mají mít fight, že? No jasně. Hej, to bylo tak jako divácky zajímavá věc. Před Vánocema dál, jakože nějak. Jo, tak, jo, to už je třeba měsíc. Strickland je jako dobrý. Je. Mně se hrozně líbí, jak je otevřený o těch psychických problémech, mluví o tom dětství a je výborný fighter. Ale když jsme u psychických problémů, tak jak vlastně ty zvládáš
takhle už delší dobu jsi sám, že jo? Jak to my, máš ty teď? Na co se rovná psychický problém? Bavit se s ním, vole, se rovná psychický problém. No jak to máš ty teďka s holkama? S holkama? Mm-hmm. Nebo s klukama? Co? nemám holku. Teďka. On mi totiž Martin říkal, že jsi zvyklý jako mít furt vztahy a že najednou jsi nějakou delší vztahu. Já jsem měl první vztah od 15 do 22, 7 let, pak jsem napsal tu knihu 7 let v řetězech. Tak kamarád už jsem tohle vtip použil a nějaký ty, to, u nás na podcastu. Co? A pak mi píše nějaký klučina, prosím tě, Lišáku, kde koupím tu tvoji knihu 7 let v řetězech? No a pak jsem chodil 4 roky s jednou holkou a pak jsem chodil se Štěpánkou, to byla Sára předtím a pak Štěpánka roka půl. A to by prospiruje být sám teď. Jo, teď mega, že jo. Extrémně. Jsi produktivnější. Má to hrozně moc výhod, ale má to adekvátně, jako všechno je balanc prostě, víš co, má to hodně výhod, má to hodně nevýhod. Když jako výhody vidím, že fakt se můžeš soustředit jenom na sebe a nejsi sobecký. Což v tom vztahu úplně tak nefunguje. A nevýhody je, že jsi sám. Na rukou ještě. No. A pak, že jsi prostě nemáš s kým sdílet spoustu věcí. No. A tak já jsem lepší, sdílnej. Když máš holku, než když má tvoje holka holku, že? Máš Vláďu. Jo. A tebe mám, ne? Naši otázka. Hele, tak se vrátíme k tomu Evels, co byl vlastně v Praze. Tak jestli bys nám to celý jako popsal. Byl jsem vlastně na kulturistický závody a tam je náročná hlavně ta příprava předtím, no, že člověk se musí fakt stáhnout všechen tuk, co má v těle, a pak v závěru ještě i vodu, což ta voda je kritická, nebo to tělo je fakt vyždímaný, to je vidět u Carlose Vémole, když na ty vážní vždycky, to je tělo bez duše a takhle se člověk cítí hrozně v závěru. No. Takže nejtěžší na tom, na těch závodech je celý ten proces, ne ty závody. Ty závody už jsou, to už je jenom tečka, to už máš jako energii, už se napiješ, najíš. Ale ten proces předtím, no, který trvá třeba 8 až 12 týdnů, a nejkritičtější jsou třeba 4 týdny finální, kdy ty fakt nemáš entuziasmus vůči ničemu, nemáš energii, nemáš z čeho brát energii, protože máš málo jídla, musíš víc cvičit, musíš jezdit kardio. A nemáš radost ze života vůbec v tu chvíli, ani si neužíváš cvičení. To bylo nejhorší na tom, že jsem si jako neužíval ani to cvičení. A kvůli tomu to nechci jako dělat znovu. Ale kvůli sobě jsem to jako chtěl udělat, projít ten proces, začít si to, očknout si to a jít dál. To mě říkal právě jeden kámoš, který je kulturista, nebo teď už asi bývalý kulturista, spíš trenér, tak on říkal, že kulturistika je jediný snad sport na světě, kde ty nesoutěžíš v tom, co celou dobu trénuješ. Že vlastně ty trénuješ posilování činky, ale v tom ty nesoutěžíš. Soutěžíš v tom těle, že jo? To je pravda. A je to hlavně takový 24-7, no. Tam je to hrozně subjektivní, víš? To mě, já mám za sebou nějaký závody, dvě sezóny a to mě strašně jako sere, že tu první sezonu jsem odjel třeba 5 závodů, něco takového, a na jedných skončíš prostě čtvrtý a pak další vyhraješ týden na to. A ta postava se vůbec nezmění. Víš, že když jdeš MMA, tak je to o tom, jak jsi připravený, fotbal, hokej, všechno, jde o ten výkon. Ale tohle vlastně, mně to přijde jak jako mis, ale jako v chlapském podání, ale je zatím mnohem víc práce, pochopitelně, a to nechci znevažovat, že sám jsem se těma přípravama prošel, ale to subjektivní hodnocení je strašný za mě. Že prostě ty nevíš vlastně, co máš. Jednou preferou větší a zalitější, pak menší a vysekanější. Jasně. Že ty nemáš přesně daný kritéria. A takže to vlastně nevíš, jako ty se snažíš co nejvíc připravit, ale vlastně nevíš, co oni chtějí. Třeba kámoš, který soutěží ve společenských tancích, tak mi právě říkal, tohle je subjektivní, tak on mi právě říkal, že tam už ty přesně víš, kolikátej skončíš, ještě než jdeš vůbec na ty závody taneční. Protože tam jsou lidi, od kterých se očekává, že vyhrajou, a ty rozhodčí to tak vnímají. A je jim úplně jedno, jak odtančí ostatní, no, prostě tenhle pár vyhrává. A tě tam, kdo je tam, i kdyby byl někdo lepší, ne, tenhle pár vyhrává, tak vyhraje. A to je blbý, no, podle mě. Já třeba u Kubových závodů jsem čekal úplně jiný výsledek, než jako když jsem viděl proporčně tu strukturu, a říkám, ty, proto nechápu, proč. A tam potom vidíš, tam borec 1,20 m, říkám si to, tak a borec před Kubou. Prvním volání, říkám, proč? Tam bylo zvláštní u nás, že oni spojili dvě kategorie dohromady. No. A to bylo hrozně moc. Strašně moc tam bylo. Tam byl ten Nexila. Ten je dobrý, jo. Víte, kdo to je? Ten Černoch? No. Černoch z Ameriky, on má, on má nějakou, krk, hrozně masivní krk. Ale on má nějakou, ten nemoc nějaká, že jo? To je něco s tím myostatinem, no, vidíte, jako, že no, se ti něco, prostě něco nepřestane vyplavovat. A on je prostě enormně obrovský, ale jako to si neviděl. To je to něco. A to není ani esteticky ale už nohy hezký. Má, ty vole, to je, kámo, má takovýhle krk. Takovýhle nohy, ty vole, to je šílený. Ten tam vyhrál, no. On to vyhrál nakonec? On vyhrál, pak šel a pak ještě v profíkách se nějak byl třetí nebo něco takového.
To musí být hrozně těžký na to schánět oblečení, ne? Nebo i jako na tebe, no. To asi není prdelné. Nebo jako nemáš asi klasický jako to, musíš chodit do specializovaných obchodů. Tak se pojď, jak se oblíká. Já jsem často sportovní oblečení. Fakt musím. Kolikátku máš nohu, ty vole? 47? No, tak 47,5 a to se žene, no, to je v pohodě. Na tom udržíš boty, jsou v pohodě. Na 47. Boty jsou v pohodě, protože jsou kalhoty, kalhoty jsou nejhorší. Hmm. Pak je prodru vždycky. No a třeba k obleku, ne? Že to musí být. To musíš na míru. Já nosím sportovní oblečení, nebo merch prostě, no, vezmu oversize, něco. Jo. Hele, jsme zapomněli. Tady. Jo, pro vás máme dárky, vlastně, ježišmarja. Ale... Tak začni, od Ježíška. Já jsem vám minulej Hypecast přines tenhle produkt a my jsme vydali novou příchuť, dračí ovoce, je dobrý. Točili jsme k tomu celý krátkometrážní film. A to je teda nějaký před cvičením. Teda. Nakupávač. My jsme k tomu točili celý jako film krátkometrážní, jako promo. Taková legenda o dračím ovoci a to princezně a tak. Kofejnovej. Děkujeme, a potom je bezkofejnový. No, a tady máme bráchu od stejné značky a ten je bezkofejnový, opět přetréninkovka, můžeš to tady přidat. A ten je tvůj? Ten je můj. Vyloženě tvůj merch, nebo jakoby tvůj produkt. Každý má svůj produkt. Každý máme svůj. A Enjoy a malá lišička. Jo, to je taky, jo, takhle, to máte dva nakupávače. Akorát každý je jiný. Jeden je kofejn. Kuba má s kofeinem, což prostě taky podporuje to výkon všechno, ale není dobrý to dávat večer. Třeba pozdě odpoledne nebo večer, protože ti to rozhodí tu cirkadiánní rytmus. Jasně. A druhý je bez kofeinu, což právě jsme to udělali tak, abychom, já jsem nechtěl, protože Kuba měl první, a pak měl se vel Jim Beam, že uděláme taky, já jsem nechtěl dělat jako konkurenční produkt úplně, takže takhle mi přijde, že se to hezky doplňuje a moc hezky se obojí je zájem, což mě docela překvapilo. A ještě pro vás mám jednu věc. To je. Okay. Tady diář. Máme fitness diář na rok 2024. Já jsem zaplním, kámo. Říkaj, co budeš ty? Já to říkám. Hele, už tady je i napsaný něco. Aha, tak to jsem zašpatlej. Takže jsem dal tvůj diář. Aha, tak já mám, dobrý, tak já jsem měl dva a použil, tak tam bude jenom jedna věc. Tohle je včerejšek. Tak to jsem asi špatný. 6.15 káva, 6.30 kardio. To je včerejšek, no. 7.15 ledová koupel, upravit, 8 snídaně. Já jsem fakt vzal ten špatný. 11.30 blondýnka. Ty jsi byl včera u zubaře? Jo. Kámo, neříkej mi, že jsem vzal ten špatný diář, ty vole. No nic, já vám kluci pošlu ještě jeden. Já vám pošlu dva, ať máte kluzej. To jsem neudělal. Meeting Jan Strach. No a to jsi říkal, že jste byli na... No, vidíš? No, tak ty vole, to mi neříkej. Děkujeme. Sorry, kluci, ty vole. Ale to byl včerejšek, ten už a tam byly dva, tam byly dva a já říkám, počkej, tenhle jsem použil včera, tenhle ne, no tak jsem to. A tady vzadu fotka tvoje. Tam jsou, i Kubík tam je. A tam jsou další lidi ze scény. Hele, to je obrázkový, tam máš recepty. Ne? Hele, ale tam, teleporelo. My jsme to udělali tak, že prostě ty tam máš habit tracker, můžeš si tam tréninky evidovat, můžeš si tam evidovat progres, prostě cíle nějaký a tak dále. A jo? Hej, no, to není tam recepty. Hele, super. Kdyby to bylo nový a nepopsaný, tak je to skvělý. Já ti pošlu, chámo, já se omlouvám, to jsem fakt... Očekáváme. Jako. Jasně. Dneska večer. Já jsem, hele, my jsme to, prodali jsme jich 1300 před do Vánoc, no. Což je jako skvělý. Já vydám asi teď nějakou knížku taky vlastně začátkem roku. Knížku nebo nejlepší? Sbírku básní. Zase. Dobrý. No, chci ji teď vydat, jakože tak poslední dva roky jsem to tak různě psal. Tak jsem pak kokot. Jaký jsou tvé nejoblíbenější rýmy, jako druhý rýmu? A, B. Scenár rýma. Já asi nemám jednu takhle jako jeden styl. To už mám dead jokes, kam, sorry. Ale nejčastěji to bývá asi A, B. Jako já jsem nějaký poet prostě. Tohle v životě nikdo na podcastu neřešil. Asi ráno. S Kubou Inzelem ještě. A ta příprava, když se teda ještě jednou vrátíme k těm závodům, tak jak moc byla pro tebe náročná? Jo, měl jsem asi největší psychický dno, jako takový. Ono se to hrozně odvíjí od toho fyzična, no, jak jsi prostě vyždímaný a ty nemáš fakt dost ničeho. No. Ani z toho jídla vlastně, ani z toho tréninku. Spánek taky nic moc, protože furt se budíš, chodíš na záchod, všechno je pro tebe takový. Takový nějaký, takový černobílej svět prostě. No. A to jsi měl dvoufázový tréninky? Nebo měl jsem jedny fáze, ale 6x týdně plus i kardio. Kardio bylo 2x denně vlastně. Vždycky ráno nalačno a pak ještě po tréninku. To je jako kdyby trojfáz. Víceméně, no, ale bod náročný, ale je dobrý si projít něčím takovýmhle. Já mám rád takovýhle ty výstupy z komfortní zóny a dělat, co nemám rád, proto třeba v dubnu jdu na půl maraton. Já nesnáším běhání, úplně nenávidím běhání a proto jdu na půl maraton. A trénuješ na to nějak? Ještě ne, ale teď začnu prostě postupně běhat. Mně je jedno, jaký to bude čas, že jo. Mně jde o to zaběhnout, mně je jedno, jestli to bude 3 hodiny. A kde chci běžet?
Tady? Ten pražský. Tady? No, protože jsou některé jako závody běžecké, já už jsem na některých byl. Tyva, já jsem trénoval na 10 km noční Prahou běh a 3 dny předtím, než byl ten závod, a to jsem fakt jako natrénoval, že jsem to uběhl za nějaký dobrý čas, nebo dobrý, pro mě dobrý čas, tak 3 dny předtím jsem šel na poslední trénink a já jsem si vymknul kotník. Po kilometru běhu jsem si vymknul kotník. Teď já přišel domů úplně fialově, říkám, tyva, to asi nepoběžím tu sobotu, že jo. No a zjistil jsem, že třeba ten 10-kilometrový běh, tak tam máš nastavený limit. A po hodině a půl se to ukončí a uzavře a jedno, že to nedoběh. Ale 10 za hodinu a půl se dá. No to jo, jasně. Takže právě půl maraton. Tak tam je 21. No. 21 kilometrů a časový limit tam budeš mít nějaký třeba 3 jako hodiny. Mají tam nějaký limit, že to jsou ty 3 hodiny. Mám dojem. Ale to se dá, to se dá. Já právě fakt nenávidím to běhání, ale kvůli tomu to chci, no. Tak to jakoby skloubím s tím, třeba s tím boxem, to tak půjde ruku v ruce. Tam jako zběješ po cestě. Mě někdo předběhne bocem, vole. Tak Kuba ježel doběh první. Doběh čtvrtý, před ním jenom ty 3 Etiopanci. Že Kuba dostáhne ruce, víc se nikdo neproběhne. Že? Ježíš, ty vole, je úplně random myšlenka, ale včera se koukala Instagram. Tam bylo, jak jako v různých zemích se říká, když odcházíš a nezavřeš za sebou dveře, tak co se říká, že někde třeba, že máš prdeli vánoční stromeček, prostě, nebo jestli ses narodil ve vlaku, v různých zemích, takhle po Evropě. A Česko tam nebylo, tak hádejte proč, ty vole. No jasně, no. Co se tady říká? A já okamžitě do komentářů. A nic? A nic? A nic? A radši jsem nic nepsal. Ale no. To je pravda. My jsme fakt kreténi. Hele, za posledních pár měsíců tvůj content extrémně vyletěl. Tím, jak jsi začal točit s klukama víc, s Kubou, s Vláďou a i Sibiřanem. Kde byl ten impuls k tomuhle tomu všemu? Ale já jsem jako nikdy netočil s někým, koho bych asi úplně neznal. Nenapadá mě, že bych to dělal jakože... Já točil... Hele, většinou tyhle ty všechny kolaba vznikají tak, že se s někým poznám, sedneme si, nějakou dobu se známe a pak něco najednou spolu točíme, když oba točíme. Tak to bylo vlastně i s Kubou, i s Vláďou, i se Sibiřanem. Jak vypadá Sibiřan? Nějak přirozeně krásný, má kámo. Oči? Ne, má, hele, jak Legolas, má kámo zlatý vlasy. Tak. Má prostě nádherný, ty vole. Shoutout, super. On na mě má nějaký věci, takovou. Ne, je to fakt super kluk. Ale přirozeně nějak nám to vyšlo. A pak když se to sejde dohromady, hele, za mě z videa je, to už jsem to několikrát říkal, nejdůležitější vibe. Když máte dobrý vibe mimo kameru, tak bude pravděpodobně i dobrý vibe na kameru a lidi to pak... A nemusíš to ani tlačit, ani tak, se snažit. Přesně. Já vždycky, když takhle točím s vidrailem, jo. Že? Já třeba mám nějaký scénář, my se absolutně nedržíme. Jo. A já si říkám, tyve, ten scénář je nastavený, aby to video mělo třeba do 10 minut. Jo? My se ho nedržíme, má to třeba 25 minut a tady jsou úplně nadšený. No a to je přesně ono. A to nenahradíš, vibe nenahradíš. Já jsem říkal, to je nejdůležitější věc. To ani nemusíme obsahově tak nabitý nebo něco, ale jak jsme točili to Rande na slepo, kde byl vlastně i Kubík, a to teda jako cením hodně, že tam šel, protože byl v závěru přípravy už, jo. Takže to bylo to, že jsme ho jako... Ale ono to bylo rychlý, kámo. My jsme tam měli stočený 3 díly, jsme měli stočený za 4 hodiny. Já jsem šel hlavně jako první, dokud mám ještě energii, najet jsem se a pak jsem nevydržel. No a samotná ta série, Vláďův díl má pod milion, můj má nějakých 700 pade, Kubův má 600, takže to udělalo fakt jako strašnou raketu. A to jste natočili za jeden den? To jsme udělali jen 4 hodin, jsme to celý natočili. Já mám skvělýho toho manažera, toho Johnnyho, který manažuje celý ten videotým, a to je, kámo, on fakt jako strašně zodpovědný kluk a společně jsme to připravili, on a jeho manželka ještě nám pomáhala, takže ona se starala o ty holky, jsme jim tam nějaký catering a tak dále. A bylo to nasekaný prostě, že holky přišly ve čtvrt, v celou odcházely, byla odtočená, bum, hned se šlo na druhý, na třetí, hotovo, vybaveno, za 4 hodiny, se všem všude s úklidem. Tady mě to právě zajímá, ohledně těch holek, tak jako kdo z vás se vybírá a když pak to v tom videu nějak dopadne, tak jako to má do hru vlastně. Hele, tak třeba u toho Rande na slepo, tak já jsem nemohl vědět, kdo tam bude, že? Takže vlastně já jsem to dal na Instagram a to ještě nikdo nevěděl vůbec, já jsem neřekl, co to je, a mně mi pak došlo, že já jsem tam dal. Scháním holky, no prostě znělo to, kámo, hrozně, ty vole. Pak mi začali psát lidi, já jsem pak 15 minut na to otevřel telefon a tam jako spravili šáku, co to kurva je. A já, ty vole, tak tam ještě něco dopíšu, asi tak jako 18+, tohleto. Přišla tam jedna 17, tam měla od mámy podepsaný, že tam mít může. Normálně to byla prdel, fakt. Jako. Kdo vyhrála u mě. Kdo vyhrál, jak to dopadlo? Nijak, neviděli jsme se. Fakt? Nikdy. A ty ostatní, jak dopadly dobře, tak no. Bylo nějaký rande z toho fakt, nebo? Tak Kuba nemohl, že jo? Nebylo, nemyslím si. Já mám takže. A šel do toho stejně, když už máš holku. Jako do toho videa, jo? Nebylo, nemá lečná doma z toho videa. To, jako, to si říkám, no. Jo, ale tak to ono bylo... to je takový, že
Já už jsem taky měl nějaký jakýhle problém. Já se vždycky snažím říct, že to je jako to je pracovní stránka, že prostě jsou dvě persony, že jo? Máš Honzu, který je v tomhle reálném světě, a pak je Lišák, který dělá píčoviny na internetu. Že jako to vůbec nekoreluje spolu nějak. Třeba horší byla ta série Se poperte. Mm. Jak tam, mě tam vlastně zvali taky. Mm. A tam jich našel, to je jaký ostřejší už tam. To mě bavilo jako co a jak. Tam jich ne. Tak teď nemůžeš, a tady, když člověk se jde. A Vláďa taky asi nešel s ní na rande. S tamtou. Nešel, nikdo podle mě nešel nakonec. Nikdo. Mm. A tak je to takový, že můžeš, víš co, někoho poznat. No jasně. My jsme single, tak proč ne? A hlavně jako byla to fakt strašná prdel. Jako, víš co, máš tři kluky, který vole se roastujou a teď mu to můžeš oplatit, on je tam v nervech, že jo, baví se s cizíma holkama, ani je nevidí, ty mu radíš do ucha, on to musí říkat a prostě to, dostáváš ho do nejhorších situací a to, jako, to je ta klučičí zábava, lidi to baví. No. A uděláš další ty? Jo. To doufám, že si doma promluvíš, protože s tebou počítá. Já už tam nejdu, tohle nemůžu. Jsi na jiný. Okay. Se ještě já budu s tou plantou. Jsi tam nějaký šaty. Já vole, vymyslíme. Kdyby jsi zvolil nohy a najednou prostě toto. Že, a tak to bys poznal. Poznáš. Já jsem se bál, že to tam bude. Ty malý lidi to poznáš. Jako týpek. No jasně. No, jako dobrý, týpek, ale. Jako týpčice. To je dobrý nápad. Ale takovou tu, co fakt nepoznáš. Jako Tajsko, jo? Tak podle mě, no. To je dobrý nápad, kámo. Dík. To poznáš podle hlasu. Nepoznáš. Někdy ne. Ty jsi taky nepoznal přece tenkrát. Jo, to jsi říkal, no tak vidíš, vole. Tak ale co, dobrý, ne? Tak se neříká na internetu. Volali se, že jsi nás jí pak, že pak jsem se nemohl postavit, že jo? No, hlavně, že ten večer to šlo. Však ty jsi mi taky říkal, že na Bali to bylo zajímavý, že jo? Jo, co no, bylo na Bali, tam nejsou. S těma malejma dvouma. Tam nejsou. Chlapama. Tam nejsou. A tak ty jsi měl chlapi přímo, že jo? Ne, prosím tě. A ty letíš na Bali teď? Kdy? Zajímá. Nevím. Ale někdy v únoru asi. Já to zase udělám impulzivně. A na jak dlouho? Nevím. Pět týdnů max. Ne, já jsem byl poprvé 4 měsíce, už bylo moc. Ty vole, to se bylo 4 měsíce. Od února jsme měli letět do dubna. V dubnu si říkáme, je to tu fajn, tak dáme květen. V květnu si říkáme, za 3 dny letíme. Tak to ještě jednou prodloužíme. A ty máš svůj barák, anebo byt, anebo máš pronájem? Tady jsem v pronájmu. Jo. Jsem tady v centru. Tady nechci bydlet jako na dosmrti, takže. Ne, že jsi jako 4 měsíce platil nájem v centru Prahy? Platil. Nedá se. Jak já jsem původně myslel, že to bude jenom na 2 měsíce. Mm-hmm. A jako úplně si nechci domů nikoho stěhovat. No jasně. A on tam věci je prostě taký zvláštní. Ale kamarád, on je taky strašně spořivý, on je strašně šikovný ekonomicky, jako extrémně. A ten právě pronajal ten byt. A vrátil se zpátky a neměl pak jako, on, to bych vůbec neměl říkat, jo, ale to je jedno, kdo to je. Ale on to měl v pronájmu a ještě to přepronajal, že jo. No, pak se vrátil zpátky a oni nechtěli, a teď neměl kde bydlet. To bylo docela prdě. Takže já jsem rád, že jsem to udělal. Jako, tak, že to nechtěli to opustit. No, takže já jako jsem rád, že jsem se vrátil do svýho, ale jako zatek jsem tam, no. Mm-hmm. Hele, ale na tom Bali je to, my jsme tam byli ten první rok, když byl covid, takže jsme museli letět přes Jakartu, tam jsme byli v karanténě 7 dnů. Musíš být na Jakartě na hotelu, jako tam byla karanténa hotelová. No a po 7 dnech ti udělají test a Štěpán se vyšel pozitivní na covid. Mm-hmm. A teď, kdyby udělali ještě jeden a byl pozitivní, tak musí jet někam do nemocnice na 14 dní do karantény. V Jakartě. A teď my jsme si pronajali jako lepší pokoj, že jsme tam museli být 7 dní zavřený v jednom pokoji, kde nemůžeš nikam opustit. Normálně kámo, to bude komedie. V takových těch mundurech ti tam nosí snídani. Kokos, v 5.30. Kdo snídá v 5.30, ty vole? No na Jakartě asi. V 5.30, jo. Takže borci prostě v 5.30 ti zabuší tu a přijdou 2 frajeři, vole, v mundurech, takhle ti přinesou jídlo. No a měli jsme pronajet jako lepší pokoj. A pak řekli, že Štěpánka má covid a že musí do jiného pokoje. Takže já jsem jako musel, já jsem nechtěl, protože ona měla astma, jak jsem nechtěl tě daleko, kdyby se cokoliv stalo. Mm-hmm. Takže jsem jí vzal ten pokoj to a to byl taky deluxe pokoj. Mm-hmm. Plus jsem platil ještě kameramanů v pokoj. Takže se mi to začalo docela prodražovat, protože to bylo další den, plus jídlo a další den. No a pak nám řekli, že když bude zítra ten test zase pozitivní, tak musí jít do nemocnice. Já nevím, abych se tam prostě asi mlátil do krve s nimi, nebo já fakt jako nevím, co bych dělal. No a teď zavolali a oni, to byly 2 testy, kdyby oba byly pozitivní takhle. Oni mi zavolali ráno, no tak jeden je pozitivní, jeden je negativní. A to říkali, že oba musí být negativní. Jo. No a co teď? A oni, no přijďte si pro papíry a můžete jet. Kámo, to je Indonésie. A tam jsem poprvé přišel do kontaktu, co to jak znamená jako Indonésie. Mm-hmm. Ty máš nějaký pravidla, ale whatever. Já si myslím, že to tak udělali kvůli prachům.
že to tak měli, že to prostě sfalšovali. A ty tam musíš zaplatit ještě 2-3 dny, přijdeš o prachy. Počkej, známou takhle nechali v Egyptě, no. Jak byl covid, jak byly ty jakože karantény, tak ji nechali v Egyptě. Celá rodina odletěla a ona, že ne, že ona má pozitivní test, ona no. Tyhle, však pak dělali druhý na druhý den a měla negativní. No. Můžete letět. Ona si musela zaplatit novou letenku a všechno, tak to dělá letecký společnosti. Podle těch předpisů by ji neměli pustit, protože jeden byl pozitivní, no, oba měli být negativní. No, můžete jet, už jste tady byli 3 dny. Jo, takže oni tě nechali zaplatit. Jako a já jsem tam vy tak dost. V úvozovkách 9 nocí, no, jenom takhle jako ty vole. A kámo, bejt 9 dní. Hele, jako si řekl, když koukám na nějaký ty dokumenty z vězení a tak, a když to sedíš doma, dál jak nic, ty vole, solitary confinement, vole, whatever, ty vole, budu tam, vole, meditovat tohle. Kámo, 9 dní být zavřený na jednom místě, to je šílený. No mě jebalo, jako fakt, to je strašný. Ty se probudíš první den, chill, co budu dělat? Druhý den, třetí den, čtvrtý den, kámo, a pak se cítíš jak Voldemort z toho, víš, jak byl na tom, v tom posledním díle, v tom nádraží, kámo, takhle jak tam seš, jenom tam chodí v těch mundurech a ty vedle, vole, holka ti umírá, ale slyšíš, ty se s ní dorozumíváš přes bušení na dveře, ty vole. Pak jsem měl už, já si říkám, takže tam prostě, když bude kašlat, tak tam pošlete doktora. A oni ne, říkám, tak vám na to seru prostě. A když kašlala, tak jsem tam normálně šel za ní. A oni tam nesmíte, říkám, no, ty, je to tvoje holka, ty vole, jako co, nechám jí umřít, vole, na Jokartě, chápeš? No, že hádky, vole, tohle všechno a pak Bali teda jako nádherný. Takže ty budeš odjíždět někdy? No, někdy v únoru asi. Jako sol? Ne, já už to s klukama dalšíma, jakýma. On, tam je ta komunita česká, že jo. Hmm. Jako chcete si brát nějakou tu vilku tam? Mhm. To vyjde nejlíp. On jo, nevíc, taky se chystá. Klidně, ne, jako mě předu. Hlavnější než hotel, no. Jak, kámo. Tam Bali. Na Bali nejdražší, co je podle mě se tam dostat. No, ty vole, hele, když jsme byli ten první rok, tak jak byl ten covid, proto jsem to vlastně začal říkat, tak my jsme měli vilu, která, to byla, kámo, vila jak z Los Angeles. Šíleně obrovská. Tak obrovská, jsem poprvé v životě řekl, že jako sere, jak je to velký, protože si něco zapomeneš, kámo, něco si zapomeneš v ložnici a máš to na 5 minut. Kde musíš jít přes celý ten, ty vole, pavilon, pak jít po schodech, po druhých schodech do ložnice, která má, vole, 50 metrů, tam si to vezmeš a to celý absolvovat dolů. A mně se tohle běžně stává, takže jsem to jel třeba 2x. No a to jsme měli tu vilu za 60 tisíc na měsíc. A to byla vila pro 10 lidí a my jsme byli ve 4, jo, fakt jako krásná. No a koukal jsem se loni, že bych si ji znova pronajmul a ta stejná vila po otevření covidu stála 400 tisíc na měsíc. 400 tisíc na měsíc. To je hezký, to je inflace. Takže když byli naši právě na Bali, tak tam byli taky měsíc, nebo přes měsíc. A oni byli na hotelu a tak jako skvělý ceny právě měli zrovna. Jo, jo. Naši byli na Bali, se mi zdá, v tu chvíli, když vypukl covid. Jo. A tam se letí přes Doha, ne? Nebo můžeš přes Doha, no. No a naši byli tak, že oni byli tím posledním letem, my jsme jim připlácali 90 tisíc zpáteční, jednu letenku pro ně, aby jsme dostali zpátky, přiletěli, museli zůstat v Mostě a než jeli do Olomouce, protože tyhle karanténa, takže no, přiletěli. No. Je to šílený, no. Prodlužovali si to tyho ob 2 týdny. Ale ty nemovitosti, tam třeba je to zajímavý, no, protože já mám takový jako hodně nezávislý projekt nějaký udělaný, že bych tam něco postavil, protože kam tam prostě postavíš vilu za cenu 2 garáží tady v Praze. A jen co to dostavíš, tak to prostě na tom uděláš 200%, jako hned, ale okamžitě. A teďka to takhle, jako některý, většina, no takhle, některý ty kluci, co tam žijou, tak už to takhle dělají a mají tam jako vybudovaný biznis na tom, už mám prostě 20 vil, přeprodávají a tak. A oni ti to postaví za 6-7 měsíců, kompletně všechno, ale tak taky to podle toho vydrží, že jo, ale je to fakt jako nádherný a přemýšlím o tom, no, že to, jako je to zajímavá investice, ale má to hodně setbacků, protože je to prostě přes celou planetu. Hmm. Jediný, co tak mám tam fakt jako dobrý kamarády, takže jako věřím jim, ale to je taky takový, jako vždycky víš. No, ale teďka kamarád to udělal a postavili tam za 3 miliony vilu a za 6 prodali hned, co se dostavila. Australani mají prachy, Australani to skoupí a oni už mají ty konexe, takže... A pronajímají jako... a jedou ve velkým. Ne, on to flipnul hned, ale ty to můžeš pronajímat, no. To se ti taky, jako to já návratnost... Já myslím, Australani, víš, že ti to... No jasně, hele, ty tady v Čechách máš návratnost z nemovitosti kolem nějakých 30 let a tam to máš do 5-7 let, se ti to vrátí. Takže jako je to zajímavý. Hele, Kuby, a jak vůbec ty vnímáš to, že jsi byl nominovaný právě na toho Esquiremana? Nejenom, že jsi byl nominovaný, ale ty jsi aj dominoval vlastně. Včera jsem s tím měl jako rozhovor, jsem právě řešil i ty hlasy a tak, a třeba já měl přes nějakých 10 000 hlasů tam a třeba právě lidi jako Separa takhle měli jenom třeba nevím, polovinu. Já jsem říkal, to bylo dobrý, jako, ale
Mě to počilo z toho důvodu právě, že jsem se dostal mezi to široký, jako, široký spektrum těch lidí, no, že ta komunita je prostě furt silná. No. Oni lidi mají nějaký vztah s těma jako reperema takhle skrz tu hudbu, že s nima, třeba s nima vyrůstali, ale u nás mají jako jinou formu toho propojení. No. A řešili jsme, čím to je, včera na tom rozhovoru zrovna, já jsem říkal, že to je možná tím, že mě vnímají jako jednoho z nich. Když vidíš někoho, jako je nevím, Izomandias, kdyby tady seděl, tak prostě jako nefituje sem. Je něčím jiný, prostě má jinou auru a ty repeři to prostě mají. Když se bojí bavit s Ektorem, s Nicktenem, s kýmkoliv, prostě mají jinou tu auru, necítíš se jako, že je jeden z davu. A možná nás takhle vnímají, nebo nás všechny tady, jakože jsme jedni z nich prostě. Tak, možná tak já si myslím, že hodně v tom má prostě ta tvorba, že jo? Protože ty lidi, to není jak v televizi nebo ta hudba, že jo? V hudbě nevidíš toho člověka, že jo? Když to není videoklip a ten videoklip je uměle vytvořený, ale ty tady vlastně, ty točíš u sebe doma, auto, rodinu, třeba někdo, točíš prostě to, co ty děláš a ty lidi ty vnímají pak víc jako kamaráda, než jako právě v uvozovkách někoho známého celebritu nebo cokoliv, že jo? Právě, no, oni taky vidí, že točím vlog, jak jdu nakoupit a řeším, že ty vole neměli jahody. A to, řeším to normální věci, normálně právě. A najednou ti vnímají asi jako jednoho z nich, protože má ten Sam Sulek takový úspěch dneska, protože prostě ty kluci k němu relatujou, on taky řeší, ty vole zítra do školy se musím učit, máme testy. A ty oni s ním jako mají takový propojení. Ne? A ten reálně do toho nedává effort, jenom dělá prostě, jede v autě, povídá jo, si, to prostě, jde cvičit. To byl prostě příklad, no jinak asi ta výhra stála na tom, že prostě ta komunita je silná, no. Že je fakt jako přejítí silná. Nikos mi tam šlapal na paty, ale tenhle rok ne. Počkej, ty jsi teda vyhrál svoji kategorii, to byla jaká? Sport. Sport. A pak jsi dominoval komplet celý. Tam bylo jako vlastně 30 různých lidí nominovaných. A jak se tam nominujou? Jakože někdo nominuje nebo nějaká odborná porota? Nebo... Přímo ten tenesko jedno vybere. Jo, takhle. Vybere. Jo, a tam jsou lidi. Tam jsou kategorie jako umělec, hudba, sport, takhle různě. A tam snad ještě oblečení, něco jako fashion. Takhle různě, no. Minulý rok to vyhrál právě jsem Izo, pak nějak Dalip, Smek. Takhle to vyhrávali jako ty lidi. Pak si říkám, ty, co tam teď dělám já, že je to cool. No. A máš dvě trofej doma, že jo, teďka. Je to tak. Přišel jsem. Vini Vidivici. No a kluci, jaký vy jste řidiči? Protože u tebe, Kubo, my jsme se o tom bavili, my jsme měli stejnou spolupráci na auto a já jsem viděl, když jsem ho vracel, v jakém byl stavu. A Lišáku, o tobě jsem se já poprvé v životě dozvěděl, když jsi naboural toho Mustanga. Teda GTAčko v reálu, prostě. Já, jsou já, klid. Ale ty jsi podle mě lepší řidič než já, protože řidiš jako díl. No tak hlavně už jsem pak začal jezdit v okruhy tak a učit se. Jako, já jsem zjistil, že lepší se naučit pořádně řídit a pak si koupit silnější auto, než naopak. No to bys neřekl, ale hele, jako fakt je to dobrý. No. Mě bavila, viděl jste tu jízdu s kozou, s kozobobkou, jak jsem jezdil ty drifty? Jo. Kámo, ten jezdí jak král. No. A tak on tomu rozumí, já jsem fakt věřil. Tam bylo jako, že buď smrt, anebo smrt. No a to je, já bych se zesral. A neměl jsi ani chvilku jakože strach, když tam třeba u toho driftování jak blbě najel tam. A vy tam máš, kámo, kopec dolů, to bylo v tom Mulholland Hills. Těm lidem popište ještě, no. No s kozobobkou vlastně. Slovenský tvůrce na sítě, hodně se jmenuje Autum, má jako dobrý řidič a tak. A jeli jsme v Hollywoodu, nebo v Hollywoodu Los Angeles, taky drifty prostě, ale na takovém povrchu, to nebylo jako, to bylo fakt, že tam byla skála a pak sráz nic mezi. A tam jsme driftovali. Nějakým BMW, co to bylo, M7 nebo, já nevím, to nerozumím. Já nevím, co to bylo, M5. Prostě M-ko to bylo, byl to M-ko, upravený motor, reálný. M6 možná, ne, to bylo. Žádný paket. M5? M5 možná. To možná ta desetiválcová, ne? Oni já nevím, oni má. Myslím, že jo. Já jsem to video neviděl, takže nevím. Znělo to jak formule, nebo to bublalo jak moje? No, já nevím. Ježišmarja. Prostě naše debata o autech, já mu něco říkám, on a je černý? Ne, a to bylo, tak ale, je rovno. Ale to bylo super, když jsem točil s kozou, protože on miluje auta, že jo, a já vůbec. Nerozumím tomu. No. A teď on úplně se něco ptal a já, a co to jsou ty koně? A on úplně, jestli jsi dělal jako prdel, nebo ne, ne? Ano, popíšu ty koně, jak to funguje. To bylo super. To je jiný světy prostě. Bylo dobrý. Jo, nejka... Ale jako já bych ti nepopsal, jak fungují koně. Ty vole, taky. Tak ale víš, že to má něco společného s výkonem, no, s kilovatama, něco takového. Kuba netuší, co je kilovat. Já nevím, co je hodně, co je málo. No. Kolik Kuba... bys řekl třeba, že má ten můj Mustang, kolik má kilovat? 800. No ty
Ty kokos. Ale mohl by. Je tam ten potenciál. 320. To máš ale taky nějaký asi vytuněnej, ne? Ne, on má 8-válec 5 litr. Ten má 320 kilo, kilowatt. No, 420 koní necelých. Ha? Jo, jak se počítá? Ne, já přepočítám, protože já mám 270 a přišlo mi... Tady máš pomalý auto. Ty máš teď to nový bávo, ne? Co jsi na to koukal? A co to máš? 340. 340 kíčko? Hezky. Máš biturbo, ne, v tom daný? Myslím si, no. Jaký máš auto? Zelený. To ne, tak špatně na tom nejsi. Je to hezký. Jo, to je super. Černo, šedo, stříbrný. Je černý, ale je to dobrý. Tak to se kupoval. Ne, já jsem teďka koukal právě na to, na Dodge, na Challengery. Že no. Přemýšlím o jednom Challengeru, no, ale furt ještě nevím. Já už nechci Ameriku. A to budu prodávat hodně, letos. No, v tom Los Angeles tam byly hodně ty Dodge. Hezký jsou, hezky zní. Jo, i mě to znělo hezky. To zní nádherně. Já bych právě chtěl ještě verzi z Catpack, která kromě jako výbavy, tak má ještě jako upravený trošku motor, i jako, aby to znělo. Takže... Já jsem to rozstřel, nechal jsem to představit úplně jinak, že jo, a mám tam jako udělaný celý vejfuky a tak. Motor ze žitovky. A vypadá to za mě hezky, zní to hezky, funguje to, díky bohu, nechápu, jak z toho, co to bylo, a jak je to chci prodávat už asi. Jak jsi to rozstřelil? Já hodně. Nevím právě, že tu kauzu. Úplně. To bylo na argentinský, ne, si pamatuju, jestli dobře, a že do svodidel nebo něco? Ne, skrz zábradlí. Do protisměru. A co se stalo? Vlastně jsem přidal moc plynu, kámo, bylo minus jedna, jel jsem z fitku. Já jsem vyjížděl ze středu, jel jsem z fitka a za mnou jel kámoš ještě. My jsme chtěli jet někam na jídlo do Davids. No a já jsem potřeboval se do pravýho pruhu dostat, ale borec zrychlil víc. Já jsem chtěl zrychlit ještě víc, ale prostě najednou jsem jel bokem a najednou jsem se točil v zábradlí a tyče a sloup a auto a no. A trefil jsem tam jako jenom fakt. Díky bohu se fakt nikomu nic nestalo, kámo. To je nejhorší dnešní můra, jakože bych nikomu takhle nějak ublížil nebo něco. To fakt to ne, jak bych to zvládl. Vůbec nikomu se nic nestalo. V protisměru jsem trefil borce a měl taky jako maličko promáčknutý nárazník. A byl covid a on, že prostě živí holky doma, že nemůže prostě celý den jezdit. A já mu říkám, že se prostě omlouvám, že mu to zaplatím jako celý den. Jako že se mimo soudně vyrovnáme ještě jako navíc, prostě pojišťovna, že mu to zaplatí a tak dále. Zavolal si nějakého kámoše a ten tam chodil, furt se mě na něco ptal. Asi 7 hodin jsme to řešili. A já jsem pak přijel domů a najednou telefonát a volali mi, já už nevím, jestli to bylo Super.cz, Blesk.cz. Vyjádříte se k té bouračce, jaký bouračce? A už je to stejně otisklý. Kámo, tehdy jako já jsem měl, já vůbec nechápu, že to někoho zajímalo, víš co? A ty vole, otisklo to asi 4-5 bulvárních plátků, takže vole, se strhla strašná smršť, jo. No a pak jsem zjistil, že ten borec, co tam chodil, tak to takhle natáčel celou dobu. A ptal se mě na ty věci a pak šel do bulváru a dal to bulváru. No a to byl nějaký jeho kámoš a on mi volá za 14 dnů a dobrý den, tak pošlete mi ty peníze teda. Říkám, si děláte prdel ze mě, ne, ty vole. On neposlal se mu nic, že pro mě mi podělal, no že jo, jako ty vole. Já bych mu, kámo, fakt přísám, že bych mu to, moje chyba, jsem píčus, zaplatím si za to. A ne, ty vole, že půjdeš a udáš mě do bulváru, ty vole, a pochybuju, že za to dostal, vole, nějak hodně peněz, ty vole, to jako... A to jsi neměl tolik odběratelů v té době, že jako ti tolik vůbec, lidí nezvědomí? Vůbec, já jsem měl třeba, na YouTube jsem mohl mít třeba 40 tisíc, 50 tisíc, nechápu, vole. Bulvár se kytne všeho, to je to nejhorší. Oni tě psali jako účastník už roku. No, finalist jsem už roku, kámo. Jo. No. To už jsem trešoval všude, to je největší, nebo už se k tomu fakt nechci jadřovat, je to největší sračka v životě, do toho nikdo nechoďte, je to největší bizár, co jsem v životě viděl. Jo. Jak to? To je katastrofa. A však i my tam byl, ne? No. Tam byli spolu. No, tam jsme se poznali. Mě řekl kámoš, já jsem nějak rozjížděl sítě, studoval jsem, on říká, hele, byl jsem tam a mám dobrý zakázky na focení, já jsem, že měl závody nějaký a prostě jsem, co ještě říkám, tak třeba dostanu nějaký zakázky na přivydělání. No, dostal jsem se tam, kámo, první den nám řekli, tak na soustředění, že no, tak naskákejte do bazénu, no, budete se fotit s Patrasovou. Říkám, tak to určitě nebudeme. To vím, že Patrasová se s někým fotila takhle. Kámo, byl tam Krampolova manželka, ta tam málem natáhla, vole, no kámo, to bylo, já jsem se tam, první večer jsem se tam zhádal s tím ředitelem té soutěže, pak jsme se tam s jedním klukem málem porvali s nějakým tím, protože se tam chovali jak prasa, tak jak jedný reportérce, se ožral jak jeden reportér. Z nějakého super, myslím, co je ten extra, nevím. A choval se jak dobytek, řval tam na nějakou holčinu, nebo úplně to, tak my ještě s jedním klukem, ten byl kousek od ústí, vole, tak my dva jsme tam naběhli, vole. A... No, je hrozný, ty vole. Jako fakt je to fraška, je to odporný, je to dno za mě největší.
No krásný. Kuby, když jsme se bavili o té Americe, co bylo pro tebe ten nejšilenější zážitek? Viděli jsme i jednu věc, že vlastně tě tetovala Ivana. Jo, vlastně to jsem se chtěl zeptat. V LA? Jo, bylo takový, jo, to nebyl plánovaný. Mám tam vytetovaný Tetris. Hustý. Tetris. A ona dělá barevný, ne? Jo. Dělá jasně černobílý, ale mám tam Tetris. No a on je bílej přitom, že jo? 2023. Dead jokes. To začíná. Co tam máš? 2023. A Tetris, no, protože minulý rok právě mi všechno do sebe to jako zapadlo hezky, no. Tak jsem si řekl Tetris. Ještě a to bylo osobní, spontánní. Osobní život ještě, být všechno. Hej, všechno, já to nechápu. Já tě nenávidím. Čekám, až se zbudím a budu to jenom sen, ale ne, furt spím. Ne, bylo to super a my jsme měli nějaký harmonogram, co jako budeme točit a tak, ale pak to vzniklo hodně věcí i jako náhodou. Právě třeba s Kozou jsme se potkali tam a to bylo super, že Koza tam žije 12 let, on tam zná, že jo, ty místa, kde je dobrý, kde není dobrý, půjčil nám auto, takže to bylo o to snažší, že jsme věděli, co a jak kam, takže bavili mě ty lidi tam, byli jiný, ta mentalita je prostě jiná, pod to počasí, že to je fakt jak z filmu to nebe, prostě je furt takový, každý den západ slunce je takový růžovo, oranžovo, modrý, hezký. Dechne to na tebe úplně jiným, jako jinou atmosférou, no, než takhle v Česku. Pak jsem se právě vrátil se a tady úplně vánice, jako zima. Kamu, řeknu jednu věc, jo. Jsme si psali, že jo, mezi tím, co jsi tam byl, z těch Kuba najednou. Říkám, tak co, prostě, nadšenej seš tohle, a on, jo. Znáš mě, už bych klidně jel domů. Jo. Kámo, to je 4 dny, ty vole. Introvertí. A já, kámo, mrtvej smíchy. On tam západ slunce, Hollywood, tohle a pak ve zprávách. Jako už bych klidně jel domů. Nechybí takový to, jak máš to doma to svoje, víš. Že? A ten režim svůj hlavně. Svůj sprchu a svůj ročník tak. A prostě víš, kde máš svoje věci. A i když jsi na nákup, tak víš, kde jsou určitý věci. Tam jsem přišel do toho Whole Foods nebo Whole Market, koukám, kde to je všechno. Tak mi chybí takový to moje, že vím, kde jsem, co kde se děje, kde jsou jaký lidi. Myslím, že takovým tom neznámém prostředí, no. Ale ten rok chci určitě ještě dát nějaký trip takovýhle. No a to mě právě zajímá. Tady mám otázečku, u tebe to je jako vidět, ale jestli v tuhle chvíli se cítíte být šťastný, i to, co se vám jako událo a co třeba plánujete vůbec jako na letošní rok? Hele, jsem na vzestupu. Mm-hmm. Ten začátek roku... Jdeš nahoru jak florbal? Ano. Nahoru. Ano. Ten začátek roku pro mě byl z nějakého trošku náročnější psychicky, ale nedokážu ti úplně říct proč, ale spíš jako, že ten závěr byl taky dost nabitej a pak najednou to tak prostě chodí, já to tak mám. Takže jsem se trošku trápil teďka, ten týden první, ale cítím, že už jako zapadám zase zpátky do kolejí a máme spoustu plánů, teď mě tam čeká Bali, že jo, zase na měsíc minimálně, takže tam se nabiju energií a máme spoustu kontentu, na který se fakt těším a ještě tu věc, na který už dlouho pracujeme, už říkám si v pátém podcastu a nechci, prostě už to vydržím, neřeknu, co to je, ale už se těším, až to budu mít z krku. To jsou taky dvě hlavní věci. A v osobním životě, nevím, uvidíme, no. To se nedá moc jako plánovat, podle mě. No, tyhle osobní ty věci. Život asi tolik ne. Tak, protože... No. Jako jak co, ale nenaplánuješ si, že jako si najdeš ženu, kterou si vezmeš a uděláš jí 3 děti. To by musela přijít... Kortiš je letos. To by musela přijít z nebes. Jak zázračně. Nebe musela by na tebe zaklepat normálně a vytáhnout tě z toho temného místa. Přijít z nebes a zaklepat mi na rameno a jsem tady. Jsi v pořádku, vypadáš nešťastně. Ale to se asi nestane. Ten rok ti bude 30, že jo? Ty jsi prostě zmrtvol. Já nevím, proč. Kámo, proč? Děti, rodina, tady jsi to. No. Jako necítí se blbě. Aspoň nevypadám na 60, vole. Ale uvnitř jsem furt mladej. Jsi schnilej, vole, vevnitř. Já si testy, jak jsi vevnitř. Ten rok ještě ne, teď. Test má teď furt, mám vole. Test. Víc testu než ve škole. Ne, mám takovou off-season fázi, tak moje tělo odpočívá teď, no. Ale... Jinak jsem jako hrozně šťastný teď, jako mě se nedařilo jenom jako kariérně, ale i v osobním životě a právě jak jsme říkali, že si to nemůžeš vybrat, že to prostě přijde samo, tak to přišlo samo a opět jsem se zamiloval po uši a je to nový pro mě, jako zvykám si na to
ale je to dobrý zvyk. Jako, je zlatá, to dobrý. Je skvělá. Jo, jakože právě rodiči jí chválí a všichni jsou jako pro. Prostě, jako její rodina akceptuje mě, moje rodina bere jí, prostě úplně všechno jako pro a u mě jsou takový, že konečně, Kuba jako našel, jako zabiloval se. A ty jsi někde zveřejňoval nebo ne? Ne, no já nevím, kdy tohle video vyjde, ale zítra točíme spolu Q&A, takový couple Q&A. Všichni týden asi vyjdete, takže. Tak to už mají asi na kanále Q&A společný, kdo jí chce vidět, protože byli zvědaví vždycky. Že s kým chodíš, vole. A cvičí? Nebo... Jo, pro sebe. Jako, není to fitnesska nebo tak a mají jako soukromý profil, my to jako nebudou úplně takhle ventilovat, nebudu z ní dělat jako influencerku. Takže to není jako Kuban žil holčičím těle? Že? Ne, vůbec. To jsem ani nechtěl. Jako. A ono, to byl... Tak se to pohybuješ furt, tak nechceš pak doma mít znovu ještě. Kuba přijel z té Ameriky. Ty vole, Kuba přijel z té Ameriky a dal TikTok. Jak něco konečně a ona tam běží a skáče mu kolem to a není tam vidět. Kámo, otevřu si koment sekci. A tam první komentář, 7000 lajků a miluju váš tak s lišákem. Já jsem právě, my jsme si hrozně chyběli, že jo, byl jsem zamilovaný a v té fázi úplně po uši. Ty už ne. A já bych se přiletěli a teď říkám Pítrovi kameramanovi, že hej, natoč to, jak přiletíme, schválně. No a bylo to jasný, že ona přiběhla, plakala, objela mě. A já to dal na TikTok, má třeba, nevím, 800 tisíc views, ale všichni právě, že kdo to je, je to tato. To je milion konspiračních teorií tam, tak říkám, natočíme video, prostě Q&A, ať se zeptane, co chtějí. Nebudeme jako dělat společný content, ona prostě má soukromý profil a svoje a to chceme dělat furt. Ale řekl jsem si jako jedno video, že uděláme takhle, ať se dozví, co chtějí a jenom zase jako dál. Mm-hmm. Ale tím pádem na kanále to asi můžu lidi vidět už. No. Mm-hmm. Jako lidi to hodně zajímá. My, jak jsme byli spolu na posledním kleši, tak já jsem přijel naše storyčko, nás všech tři. Jsem měl 1000 prokliků na její profil. Já jsem ji tam označil a 1000 prokliků. A jí začali chodit takhle upozornění, jakože že žádost o sledování. Já říkám, ty vole, to až tak moc ty lidi zajímá. No, protože já jsem nikdy nedával jako vztah veřejně. Jednu dobu jsem to měl veřejně, pár let zpátky a od té doby jsem to prostě nechával jako tak soukromý. Mm-hmm. A teď najednou, nevím, tak nějak přirozeně to nechávám tam jako plynout, no, ale je to dobrý, jakože mám, vidím v tom potenciál. Velký. Jak dlouho se spolu? Krátce právě, třeba jako od října. Potkali jsme se v létě na svatbě kamaráda, a já jsem měl partnerku, ona měla partnera, tím pádem tam nebyla žádná cesta. Mm-hmm. No, ale pak někdy v říjnu jsme se jako, byli oba sami už zase, jak jsme řekli, tak jdeme na rande a nešlo to. No, jo. Cesta se našla. Jo, bylo to oba super. Takže jsme si vyměnili role a teď já jsem ten zadanej, nebezpětnej. Já jsem za tebe rád, pro tebe jsem rád. Ale právě všichni kolem mě jsou fakt takový, jakože konečně, Kubo, konečně, protože já jsem, no já měl taky svoje éry, jako to bylo náročný se mnou. Jako hele, byla éra, kdy já už jsem ty holky neoslovoval jménem, že jsem nebyl schopný se to zapamatovat. Co už vždycky říkám, kámo, hele, fakt nevím, prostě. Nejhorší, když zapomeneš jméno. No. A tak jako já, víš co, to bylo každý týden vždycky, jo, tohle, táto je táto, ne, jako to přeháním, že jo, pochopitelně, ale ty vole, jako už jsem fakt netušil, kámo, já jsem fakt netušil už, ty vole. Už jsem se někde potkal, je, čau, po co jem? To by jsem dlouho neviděl. Čau, no. Holko. Holko. Takže já jsem taky vděčný, že se to Kubíko jaká povolá. Hele, víste, že k tomu mají minulý rok rozjeli podcast společně, že jo, s Jim Beamem. Máte ten rest day. Kdo vlastně s tím přišel? Koho to byl nápad? Kdo se to stará? Jak probíhá vybírání hostů? Já myslím, že Jim Beam s tím přišel, jo. Nebo ne? Jo, že chtěl nějaký podcast a v jaký sestavě chtěli, tak tam chtěli jako mít nás dva plus nějaký divčí jako element, tak tam byla Aneta. No a vymýšlíme to víceméně. Máme jako společnou skupinu a nahodíme jako, že třeba, hele, co tenhle host, dává to smysl a ostatní řeknou jako jo. Pak se vymyslí nějak téma. A je to teda extrémně propracovaný, jo? Máme meetingy prostě každý týden. Takže máte produkci na to? Nebo no jasně, a meetingy, dvouhodinový. A ten druhý ještě víc. Ale je to, je dobrý, že to děláme jako živě, ty podcasty, že tam je většinou kapacita 100, 120 lidí asi. A je to většinou úplně full. Ale tam jsou živě vlastně lidi, natočíme podcast, ten pak vyjde. Je to super, jak je to s lidma, protože to je úplně jiná energie. A každý, kdo tam je, tak si to chválí. Že prostě je to fakt jiný, no, je to taky živější. Máš ty reakce lidí. Ty lidi tě reagují, smějou se. Jo, tak tě to vypošuje jako k lepšímu výkonu, mi přijde. Ale děláme jenom jednou měsíčně. Jenom jako plus fakt. Ta komunita je skvělá, že jo? Oni chodí vesměs furt ty podobný lidi. Tak už se znáte. A je to zdarma. Je to super, no, je to fakt jako... A my to děláme fakt jen tak, protože nemá to ani hero, nic placenýho, nic, prostě fakt... A hrozně mě to baví, protože ona to je tak... Pro nás to je minimum práce,
to prostě přijde, dvě hoďky kecáme a hotovo jednou za měsíc. A ty díle, jako má to fakt, nečekali jsme, vi, že to bude mít jde jako, je to fakt neskutečné na to, že to je úplně nový kanál. A ani to jako netlačíme extra, my vyjde epizoda, zazdílíme hotovo. A pak to necháme algoritmu se už s tím pohraje. No a Kubo, ty ještě děláš fantastický podcast, nebo? Tak tam jsem nejpasivnější článek. Co právě říkám, že? No a někdy se stane, jestli třeba střetnou ty podcasty v jeden den, že točíme, tak jdu Jim Beam, jako, že jo, tam jednak tam víc mluvím. A je to důležitější jak nějak pro mě, ale dlouho jsme nenahrávali. No, ale ty už podcast. Vůbec nějak nezapojuješ ne, moc s tím svojí, nebo s tou fantastickou. Spíš teď nebylo kdy, já jsem byl v tý, že jo, přípravu na závody, pak byla Amerika, pak prostě se natáčelo kolem těch Vánoc. Vánoční epizodu jsme natáčeli na tom Jimmy podcastu a pak nebylo kdy, takže teď je nový rok, takže teď tam asi už budu, no. Náhoda, to se fakt jenom jako střetlo. Protože oni taky mají konspirační teorie, že Kuba už odešel a tak. Nic se neděje prostě, já jsem napsal. Jako, a ty jsi taky u GG Boosteru? Ne, vůbec. Ani Kuba není u GG Boosteru. My jsme... Ani jeden. Oni jsou všichni pod GGBem. Já se právě myslel, jak jako... Já vím, že Vidro tam je, ale že jako, že když se s Pavlisem jako kámoši, že... My to nemáme jako, že my to nemáme vůbec jako propojení takhle jako biznisově. Jo, jo. Jenom čistě content, že děláme spolu. No. Prostě kamarádsky. Oni vlastně všichni, jo, všichni mají spolu, jsem propojený jako biznisově. Já vlastně jediný já ne, protože už jsem dlouhou Jim Beam, jsem tam 6 let. Že? No. Nějak, no. Ale to jako, že proti sobě ty produkty? Nebo ne? Co proti sobě? GG Booster je proti jako nakopá. Jako, že... No tak on si Svaglif teďka otevřeli e-shop, ne? Kde mají vlastně nějaké suplementy. Jo? Takže to je ve směs jako, ano, je to konkurence, takže jako nemůžeš být u podepsa. A hlavně, jak já nevím, třeba, myslím si, a myslím si, že i u Kuby, že Jim Beam je pro nás jako rodina. Mm-hmm. Že jsme dlouho. To je prostě, my jsme tam. Máme jako večeři. Já vím, ve čtvrtek, ne? Já ne. 11. A nevím, co to je za den. Nemám jo, se pak. Ale to je dobrý, že Jim Beam... Buď to je to dneska, nebo to bylo před týdnem. Ne, ale dobrý, že Jim Beam tohle dělá, že jako oni nás hodně stmelujou. Ta komunita, víš, ta komunita je strašně silná a nejenom nás, ty jako tvůrců, ale i ta komunita s těma divákama. Mm-hmm. A to dělá hrozně moc. A hlavně když jsme začali s Jim Beamem, Kuba je tam třeba o 2 měsíce díl než já, myslím, nebo něco takového, tak tam bylo 5 zaměstnanců nahoře v ofisu a 5 lidí dole ve skladě, teď mají přes 500 zaměstnanců. Obří, no, je to prostě miliardová firma. Jo, jo, no, a my jsme začali s nima, když prostě byli nic. A my jsme taky byli ve směs nic. A teď je krásně vidět, jak to všechno roste. Super. Ale fakt dobře stmelilo ten kolektiv, že oni třeba zabukují letenky, aby letěli do Košic, co je ten tým a tam je nějaký jako team building a je to fakt postaráno fajn, o nás neskutečně. Mě tam bylo blbě, já jsem onemocnil nějak v Košicích, že ho pamatuješ, jak jsem hurcal furt. Tam měl jsem paket za Johnnym a bylo mi hrozně, takže jsem chtěl zůstat na hotelu a oni mi prostě prodloužili Hilton tam ještě na 2 dny a bez problémů všechno, je to prostě, je to... Víš se, kdybych chtěl k nějaký konkurenci, tak seš tam číslo na rostru, ale tady prostě my se tykáme s tím majitelem té firmy, máme výborný vztahy všichni. Je to za mě nenahraditelný. No, to je za mě nejlepší, když ještě ty jakoby věříš třeba té firmě, ano. I když je malinkatá, dáte se dohromady, pomůžeš jí jako ano. Na nějaký vzestup, ona pak roste a ona ta firma je super, když si to uvědomuje a ví to a podle toho se k tobě chová a jste kamarádi, že jo. To stejně mám vlastně s tím Real Jerky, že jo. Že vlastně to byla začínající firma tehdy a teď je to podle mě jedna z největších firm ohledně sušeného masa, největší v republice. A to je skvělý právě, že vy si vybudujete ten vztah, že jo. A není to jako vypočítavost, ale navzájem se taháte nahoru a to je prostě skvělý. A vymýšlíte vzájemně věci. Ano. No. A podle, nevím, jestli to jsou úplně aktuální informace, ale myslím si, že jo. Že Jim Beam je v nějakých 14, 15, možná už 16 krajinách, ale Česko je podle mě... Oni jsou číslo jedna v Česku a na Slovensku, možná i Maďarsko. Jakože ne, ale že Česko jako je pro Jim Beam největší trh. Jo, ale že jako Jim Beam je v Česku jakoby číslo jedna, co se týče... Plus je ještě Jim Beam číslo jedna v Česku, takže prostě... Nebývali, ale už jsou, no. My jsme jako fakt to nějak zapadlo úplně astrálně do sebe. Oni tady bojují tady v Čechách. Jsi Nutrend, to Nutrendem? Ten tam, myslím, byl tam býval Actin, MyProtein, Actin je Nutrend už moc jako ne. Actin není, vůbec se nedá srovnat, kámo, to vůbec nemůžeš srovnat Jim Beam a Actin. No tak to určitě ne, že to je čistě česká, nebo jo? Ale měli dost prodejů. Je to ne, malý, já myslím jako celkově, firma. Víš, nebo to, vy se bavíte jenom o českém trhu. Jenom ten český, český trh, že tak je tam konkurovat Jim Beam předtím, ale myslím, Nutrend už moc jako ne to. Actin zkoušel do toho sportovního, že on dělal tu svoji tu Vilgain, nebo co to dělá, celou tu svoji řadu. Ale často od nich lidi odchází. Hodně. Hodně, že málo kdo tam je fakt třeba, málo kdo tam je třeba jako fakt léta.
že tam vydříš jako chvilku. Jako a influenceři pak, nebo zákazníci? Influenceři. Že fakt třeba mají spolupráci a začne měsíce. Protože třeba s tím Jim Beamem, čo já si vážím nejvíc, je ten přístup, že oni jsou firmy, které tomu influencer marketingu, do toho online marketingu nerozumí a nutí tě do nějakých věcí, které nechceš dělat a nefungují a jsou zbytečný, ale nám to nechávají vesměs jako přirozeně. Mm-hmm. A teď prostě to jsou malé věci, jako nosíš ty věci, dáš to do vlogu, sem tam se s tím vyfotíš, máš ten slevový kód, v každém videu to mám, takže my jsme měli teďka přes 4 miliony views za měsíc, takže to prostě 4 miliony, nebo ne 4 miliony lidí, ale prostě vidí ten, to logo a ten slevový kód a to jsou taky ty malé věci, ale funguje to, víš, že je úplně zbytečný od rána do večera cpát těm lidem nějaký věci, to prostě já bych to v životě nedělal. Mm-hmm. A to vím, že třeba jiný firmy vyžadujou. Mm-hmm. Oni ty lidi hlavně cítí, když je to takový no, umělý, když je to jako na sílu udělaný. Mm-hmm. Ale když hlavně třeba u nás právě uděláš, nakopáš nebo protein, to je přirozená věc. Hlavně u nás oni už to neberou ani jako spolupráci. To jsem se s tím setkal hodně v těch názorech, že oni už to berou jako přirozenou věc. Mm-hmm. To není jako spolupráce, ale prostě Jim Beam, Kuba Lišák. Jasný. Ale už tam jsme 6 let, to je fakt, to je dlouho. Yeah, no. Prostě. No, tak to je my neskáčeme jako firmy k firmě, prostě už nás mají zpětý s tím Jim Beam. A my neděláme ani moc jiný spolupráce, že jo? My jsme ještě vlastně spolu v Under Armouru. Prostě, to je, a to je vlastně jediný. Já mám ještě krabičky. Jo? Ještě Foodshop. Jo, ty máš Foodshop. No. Takže vlastně my neděláme žádný jako, jsem tam, udělám něco, ale už jsem hodně dlouho nedělal. To nemám rád. Tak jo, moc vám děkujeme, že jste se nám takhle dorazili. Taky. My se teďka ještě vrhneme na Hero Hero, kde máme vlastně otázky i od vás, od fanoušků, takže tam se teďka uvidíme a mějte se hezky, kluci. Díky moc. Ahoj. Pocítili jste nějaký negativní účinky sypání? Člověk jako třeba Aleš Lamka, který prostě se na tom dojebe hrozně, víš? Znáte tady lidi, co jsou třeba v influ světě, o kterých prostě je viditelný, že berou, ale nechcou si to přiznat? Viděl jste ten rozhovor teďka na tom tom, jak má hlavu, ty vole, obří. Já jsem to teďka neviděl. A tak ten sype. Tak ten je jasný, ty vole. Milion za 9 minut. Víš? A jenom budeš týzovat, jak se připravuješ. Budem v klidu. A já jsem šel ťuk, ťuk, ťuk. A on jsem tam nějak zlomil nos. Chudák měl takhle toto. Ale jako karma krásno, přišla. Ale. Karma přišla, protože v dalším kole mě vetnul René potom. Jednou se ráno probudím za nohy a za ruce připoutaný kámo k posteli na celé s bezdomovcem. No. Myslel jsem, že jsem jako, že Benga mě zavřel. Tady to končilo. Byl jsem nahej. A také jsem vylez na tu chodbu a říká. Je to malý. A jak dlouho sypeš? 13. Nejdřív sypal, pak jsem začal cvičit.